Tomíku. Maybe don't fuck me, but I fuck. Dar mi tam tu ruku zpátky, prosím tě, u toho batohu, ne? To ne. Prosím tě, dáš tam tu ruku, ty idioty. Tomíku. No, fuck you. No. What the fuck you. Jestli jsem někdy měla demetnějšího kamaráda, tak mi ho ukažte. Sunej si tu mikinu první, ty lamo. Oh my. Úžasný. Z toho videa bude asi hodně, to díka.